Takže čus lidi, já vás tady vítám u dalšího videa a dneska budeme uklízet. Jak se na to těšíš? Na. Počkej, já se tady vezmu mikrofon, zapnu ho. Jak se těšíš na dnešní uklízení? No, moc ne, no, když vidím, kolik to je bordelu. Jo, no, chápu, Ondra měl menstruace. Začal bych těma mrtvolama, protože... No jasně, oni se tady potom... Bordel. Tak ty si vezmeš tamto stranu, já si vezmu tady tu, jo? Jo, já si jen umelu mop, já jsem udělal něco omylem. Jo. Tak, vezmu jedny nohy, počkat, koukejte, jak jsou hezký, jo, takhle, No a nohy jsou v píči, kde jsou? O, ujebali mi nohy, odletěli někam do Já mám takový problém. Mám tělo, které nechce spadnout do té nádoby. Já co mám udělat, aby tam spadlo? Proč to dáš do té nádoby, já to rovnou nosu do toho kotla. Protože se tam takhle jde víc věcí, víš, a můžeš říct třeba tady tělo. Jo, a takhle. Nádobu. To tam ale rovnou můžeš potom hodit tu nádobu, že jo? No, vždyť jo. Tak to počkej, jdu si pro nádobu. Kde jsi vzal? A není zas tak velká, vejde se ti tam třeba, řekněme, pět částí, myslím. Co to je? Já. Tady normálně. Hele, já bych to možná střihla a ozval se, až budeme mít uklizený mrtvoly. Pro? No, aby to nebylo dlouhý, že jo? A tady uděláme třeba nejvíc věcí v jednom videu. Viděl jsi, kolik tam mají map? Jo. Tak vidíš. Bohužel. Já taky jsem se toho všiml tak úplně omylem. Já tam tu mrtvou takhle narotu, aby tam šla dát hlavou. Takhle ji tam zasunu. Je to vonesu... Nevysypal jsem právě polovinu toho kýble. A já teda už tam... Já teda už tam nenarobu, takže teď to opatrně! Otoč se! Otoč... Ne, já to prostě čapnu, vnesu to tam. Tak. Nevypadlo... Ne. Nevypadlo to druhou stranu, že ne, dobrý. No jasně, že mě to vypadlo. Dobrý, tohle je vlastně tvoje strana, proti tady uklížím já teda. Tady si vezmu koště. Já mám koště! Proč jsem tam donesl jenom tu jednu nohu? Může mi to někdo vysvětlit? Nevím, ale já zametám. Nechci koště. Ne, je to asi budu nosit ručně, protože kámo, já jsem to nedonesl ani kámo jednu tu. Mně se to celý vystepalo, já jsem to blbý. Já tady vylíbám kyblíky, které jsou na zemi. Počkej, dobrý, já ty ruce jdu dávat do těch kyblíků. Jak jako do těch kyblíků, co? Tady jsou kyblíky na vody, tak no, já budu jí. Jednu ruku. Amo, může to, ne jasně, že to tady otočím, ale vysype se to. Tak se ozveme, až budeme mít všechny tělíka z krku. A pak už budeme celý video jenom umývat. Já nevím, ale... Takže, co to bylo? Ondro, ty se tady vážně musel poblej do toho rohu. Já jsem se nikdo neviděl, co vlastně... A proč jsi tak potichu, ale tady se zvyblil, to vidím, ne, na tobě. Co? Ne. Tady, fuj, vy. To není ode mě. To teda je. Pip, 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 pip. Ty kýble mě tady štvou. Hopla. Tak. Tak, už to není odvratek. Tak, koště taky čistý. No, hej, ono díky tomu koště ty můžu uklízet dvakrát více, taky se mi to začalo nějak škubat. Fakt? Wait a minute, co to dalo? Vím, že tak. No a prav... To je levá, kámo, to je levá. No, každopádně. Jdeme vytírat. Jo, takhle, já to musím držet. No, ne, ne. Ale pojď mi pomoct už vytírat, já už tady točím vytírání a ty si tamhle, vole. Já tady házím těla, víš, já tu mám ještě jedno tělo. Aha, takže já tady vytírám jen tak. No, jakoby, že bys nemusel, no, když tělo. Kámo, jak se to narvu? Mám to úplně na minimum, stejně se to laguje, vole, kvůli OBSku.
prdele. Kunda tam nechce zapadnout. Nechceš být sprostý? Nechceš přestat být sprostý? Jo. Prdele. Mhm. Jo, dobře. Klidu, Dané. Nic se neděle, je to jenom hra. Děje. Musíš být tak sprostý. Je to jenom YouTube. Ne, nemusíš být tak sprostý. Kámo, nechceš tady přestat mi dělat stopy? Teď se mi tady vytřela, ty jsi mi tady zase udělal. Já, tak pojď ti doklidit ten bordel, co tady je. Držu se ho uklid sám, já tady už uklízím krásně. Vytíráš, jo? Kde máš tu vodu? Já tu vodu hodit do toho a tam moc věcí a voda, bum. Ale tam nemáš dávat tu vodu, víš? Tam. Máš! Fakt? Ty balíky tady taky nesmí potom zůstat. Jo. Když to toho buchnout, mi z toho vyjede, jo. A to se ti může stát, že ti z toho vyjede i to, jo, voda z prvý, tak bach na to. Okej. Okay. Že tu ještě není jakože... Občas se ti může splatat, že když budeš umývat koši, takže se splneš tlačítko a... No, každopádně my to tady trošku poklidíme a až trošku poklidíme, tak se vám ozvem. Abych ujasnil, jak jsme právě na tom, tak jsem vyčistil takhle celou tuhle část. Teď budu čistit až sem. Tam nevím, jo, vím, jak se tam vlastně dostat. Tam se budu potom. A Ondrova část je tady ta. On šel teďko na jídlo, takže pak mu tam stejně půjdu pomoct, ale... Teď si chci vyčistit kompletně tady tuhle tu stranu, takže teď všechny ty stopy, které jsem si tady naťapal. A pak už tady ta strana bude kompletně v pohodě, pak už tady potom jenom budeme uklidit ten bordel. Jako jsou třeba tyhle si náboje po zemi. Takže tak, no. Takže jakoby nic zajímavého se ani tak neděje, prostě jenom uklízíme a uklízíme a uklízíme. Vydrž. Tak, tohle se poslední kyblí z krví, takže tuhle... Aha, tak ten ani není z krví. Tak ten si vezmu sebou. A teď ještě jen tohle a tahle část by měla být celá hotová. Teď jsem si to pročištěl k tomuhle z tomu vozítku. Aniku. Zdravím. Hele, moje část už je celá hotová. Potřebuji po tobě jednu věc. No. Abych mě vyvezl nahoru. Nejde samotný? Nejde. Dobrý den, ale já jsem pán v opice. Jo, aha, tady je... Dobrý, nepotřebuji. Protože ono tady nahoře mám krvičku na té mý straně. A člověka. Na. Jednu. Ajajaj. Tam jsou ty a rozházím to tady, protože tam to je fakt celý čistý a už to tam fakt nechci dělat znova. Krás, no. Kudy chodíš, vole? Ne, ne, ne. Ještěrka. A další. Hele, celý jsem ti to tady uklidil, tu tvoji, teda tady půlku tvý části jsem si tě celou uklidil. Potřebuji vodku, já potřebuji vodku, ale vodka až na druhé straně. Hlavně zkus mi neslapat na tu ma... ...jí část. Tak jsem ti tam nedal žádnou tu krev. Proč vyjela noha, vole? Vyjela noha. Já jsem takový debil. Já jsem si spletl tlačítko. Máš tu krev, jo, by the way. Kde? Tady, protože vylítla z toho stroje ta. Noha, udělal to takový krev. Tak jsi debil. Nelez mi sem vůbec! Já to tady jenom proběhnu. Jo, ty chceš vlastně balíky u mě. Já jsem to tady vylel a to tady musím zatřít. Jo, já jsem si to nahoře taky vylel. Tam nahoře, kam si úplně nahovno chodí, protože ty tlačítka. Tak, teď si sem lidi dáme takhle na vozíček k balíček.
Tady ten vozíček vyskočíme, pojedeme úplně nahoru. What? Jebu na to. Ono to z ničeho nic vyletělo do vzduchu, vole. Už tady nic není? Ještě tam nahoře. To už neumeju. Running food. Hup, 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 hup. Running food. Hup, hup. Tady si dáme kbelík a stoupneme si na kbelík. Proč je to tady nahoře úplně celý od krvavých stop? Našlapu do pilule. Jasně, že to žas našlapu, vole. Všude. Tam, kde už to mám čistý. Já jsem si to dělal takticky, abych si tam nenašla. Proč mi byla ruka? Ne, že ty ses mi tady vyblil do toho rohu. Ne. Mě vyjela ruka, vole. Místo k belíku. Jak? Jo, však ty ti říkám, to se mi z toho právě pak odlítlo na tu zeď a... No mě teda neodlítlo. No mě jo, nevím jak se to povedlo, ale... Kam, tady jsem to všude uklidil a ty jsi tady zase udělal bordel. Tady snažím udělat teď cestu. No však takhle jsem si to udělal, pak jsem si tam nosil pět kyblíků a... Dobrý, já si to jdu vyčistit. Jestli to zase vyskočí do vzduchu. Doufám, že ten kybl pak zase vyleju. Asi ta... Už to se... Ono to zase skákat. No jasně. Ještě, že jsem si chytil kýblík a vyskočil jsem sám. Nevylej to. Dobrý. Ale poslední pokus se tomu musí to takhle vyčistit tu cestu. Mám to. Na tu moji půlku už mi nenaneš krev, buď tak hodnej. Už tak jo. Já se tady snažím procházet, ale to není nějaká věc. Tak si vždycky projdi tu, přes tu svoji, když máš krvavý nohy a pak choď tam, až když, když po sobě neděláš stopy. Tak, tady uklidím nohy, který jsem našel nahoře. Ještě tělo. Teď mám jenom, že vylej tu krev. Aha. Zkus mi tady nevylej ten kyblík, jestli tady nechceš mi všude krev. Teda, kečup. Však jo, tady uklízíme jen krev. Ne, mě zase vyjela noha. Tak si to uklid. Uklid si to. Ne, mně se to nějak... Nevyjela mi noha, mně se to nějak staklo a prostě mi nevyjelo nic a pak z něčeho nic je tam spawnu kyblík. Ok. Jdu tady ještě teda po kliky, protože to já ti půjdu za chvilku pomoct, já teď uklízím ty žalky a odpadky, uklidíme potom spolu. Já to zase střihnu. Na další hru víme, že si seženeme otroka, tady na broky. Tak, krev mám všude krásně uklizenou, až na druhý patro, tam jsem to celý uklidil, jenže Ondra se tady prostě nechává mrtvolu a tam v rohu má píseň, tu nevím jak uklidit. No, kamo, ale víš, že ty... Ondro, se taky tam tamhle máš krev. Tamhle. Já jsem řekl jako ty půlky tady ty dolní. Tak... Tamhle máš krev. Tamhle. Dobrý, ale to se nepočítá, to není jak se dostat. Já už vím, jak se tam dostat. Víš, k čemu jsou tady ty krabice nebudu... všechny? Když tam bude zase mrtvola, vol... Nebyl jsi mi to, že? Byl, nemáš tady mít kyblíky. No neuklidím, nemáš tady mít kyblíky. Jakže nemám, já jsem... No já jsem si ty kyblíky taky dal pryč. Jasný, a protože se tady hned jeden pálí, veď. No na mý straně ani jeden kyblík není. Tady se vál u toho vál kontejneru. No tak, ale ty jsou tam od začátku hry, to bys mohl vědět. Vole, to chceš postavit jako? Nevím, ale uklízím si tady broky u toho... toho. No každopádně už jsme to tamhle nahoře vyklidili, normálně jsme si tohle sensory přenesli, tady tu plíseň. Teď už jenom orgány, náboje, všechno. A už to bude všechno hotový. Takže možná to uvidíte ještě v tomhle díle. No, tak kam odpadky s okem všechny jsme dali pryč. Ale ta hra furt něco, nějaký problém. Tady v tom nejsou nějak, ty nebo říkej, že možná musel dát všechny pryč, i tyhle ty všechny barely a bedny. Možná bych ještě zkusil dát pryč ty tablety, které se tady všude válají. No já bych spíš takový ty, buď ty sudy s vodou, co tu ještě taky jeden, ne?
A pak ty pozor, že je to tu mokrý a pak tu studie jakože ty radioaktivním věcí. Tak já jdu uklízet ty tablety, jo? Ty jsi to rozhodl, ty jsi dobil. Tak jo. Jedno je to v kamnech, tam se nic nejistane. Tak, tady už by žádný tablet být neměl. Tady už taky nic není. Ale kam, když jsem přece viděl, jak to vypadalo před a po. Petru, já se pak kouknu na to video schválně, protože mě bude jenom zajímat, jak to vypadalo předtím. Já se na něj kouknu taky tak, protože ho budu editovat. Tak jo, no. A pak se na něj ještě kouknu, až bude hotový. Ty vole, ale to bude stříhání. No. Kolik to má vůbec? Vzhledem k tomu, že to můžu stříhat pomocí takových klávesových zkratky, tak to má 15 minut. Ale lidi hrajem to 3 hodiny, jo? No, asi tak. To je to je první díl, kam já myslím, že to nedoděláme všechny díly. Já myslím, že se na to hodně rychle vykašlám. Pokud to půjde, já si nemyslím, já si myslím, že rychle je slabý slovo. Já myslím, že to nám možná už bude rychle jít, protože ze začátku nám to moc nešlo, protože jsme dělali často chyby. Jsme nevěděli, že co máme s tím dělat zrovna, jak to jste třeba nahoru v té písni. No my se ozveme, až tady nebude vůbec nic a jestli ani tak to nepůjde, tak to budeme brát jako úspěšný, tak já se jdu rychle hru, protože znám se. Známe svoje lidi. Teď se to jako dalo kam. A tady to píše kámo, že je to právě lokr ty dveře, já se bojím, že je něco za těma dveřma má ještě. No, právě těma... tak přihoršení to uděláme v dalším díle. Jenže to se bude, kámo, to se odevře hrozně moc věcí, to tady zase všude budou stopy, jestli tam v těch věcí nebudou další pece. To tady se katneš, to druhý díl určitě ne, kámo. Protože kámo to už druhý díl, druhý díl určitě jo, protože jsem líná svině. Dobrý, já to zase tady, až zase něco budeme mít, tak se uvidí. Tak hele, máme všechno vyklizený až na jednu krabici, která prostě nechce hořet a nechce ven. A pak tady ještě tuhle stu. To znamená, že my to teď jdeme odevzdat a schválně, jak dobře na to jsme. I od hora jo, to třetí od hora. Takže to I don't care, I don't hear. Pusť mě tam, já ti to řeknu. Union back. Na třetí voz hora je to tvoje druhý voz dola. Že jo, počítám i to červený. To červený, pak je jedno a pak to třetí, no a to dáš. To červený není odpověď, vole, to je otázka. Aha, no tak to druhý, no, voz hora. Takže to druhý voz dola i voz hora. Teda třetí voz dola a druhý voz hora. Co jsi to udělal? Měla by to být. Ty jsi nás dal do ofisu, ty jsi kripl. A měl to být ono? Tak je aspoň spokojený. No! No a je to hotový. A je spokojený? No tak ti tam nevyskočil ten papír. Tak se podívej, co jsme dostali za hodnocení. Demotet? Já myslím, že svoje bedny nechtěl. Demotet? No, že jsme to tam všechno zdemonovali, jsme sezónní hygienik. Vrátíte se do své kanceláře, co uděláte, to nejnutnější, co je, váš požadavano, víš, že si na tvojí práci budeš stěžovat. Teda, on si na svý práci bude stěžovat, nějaký zabedněný inspektor, který tě nechá bez bezpečnosti vybavený, ale tobě je to jedno. Já myslím, že se mě fakt jenom ten bordel. A pak nám tam dali, že... místo toho se rozhodl odevřít. No.
Jmenuje Fatman. Fatmana a podívat se na nějaké mimozemské porn. Do toho číst nebudeme. Alien porn. Na stream Bitterman 500. Na mimozemské porno jsem já nekoukal, nevím jak ty. Hej, tady jsou nějaký dveře, tady jsou nějaký dveře na heslo. A tady by si, hej, tady, my se můžeme klizit tady, ty vole. Co to je? Čum, tady je ta srdčka, která nám to... Tady menu, není tady nějaký, kde zjistíme, kde je další pokračování našeho příběhu? Chceš říct, kde je další pokračování našeho příběhu? Koukej, tady dáš exit, yes. Oh, oh, myslím, že to tady... zůstalo uložený. Já to mám to uložený, má... ale já to celý nebudem. No dobrý, já bych to viděl jako konec tohle videa a zatím konečně pod... Pro nás po 3 hodinách, pro vás 21 minutách. Čus.